tento týden elektorát volitelů v Americe potvrdil volbu Bidena jako nového prezidenta, ale ještě není vše u konce. A můžeme se ptát i, co se stane, když náhodou i skončí Vladimír Putin, kdo nastoupí po něm, nebo v Číně, když bude výměna vůdců. A i u nás, když padne vláda, vymění se veškerý personál nebo jenom ministři? Co vy na to, pane Zbořile? No, to je hodně zajímavá otázka, protože my jsme, nechci říkat, že jsme úplní ignoranti, ale příliš se soustředujeme vždycky na ty viditelné persony, na toho amerického prezidenta, na toho ruského prezidenta nebo šéfa komunistické strany Číny a zapomínáme na to, že oni jsou jenom ti, kteří sedí na vrcholku nějaké pyramidy, která nezasahuje celou společnost. Ona také zasahuje určitý segment společnosti a to je ta státní administrativa. Musím říct, že to srovnání s tou výměnou významných osobností ve státní administrativě ve Spojených státech a v Rusku je to vlastně velmi podobné. I když to probíhá úplně jinak. Například ve Spojených státech se stává, že jakmile odejde prezident, buď tentokrát potom kratším období, jindy potom osmiletém období, takže se dost často vymění několik významných osobností, ale taky několik aktivních částí těch administrativních, nebo chcete-li, byrokratických struktur. Amerika je v podstatě mladá země, to není Čína, ani carské Rusko a tam dochází skoro k převratným změnám. Obrana proti tomu je, že se většinou volí prezident ve dvou termínech, že se výjimečně stává, že prezident je jenom v tom prvním čtyřletém a že dokonce zlí jazykové tvrdí, že po zavraždění Johna Fitzgeralda Kennedyho se stalo proto, aby klan Kennedyů neovládl na 3x8, to znamená na 24 let, státní administrativu. John Robert Edward. A to je praxe, ale která je v tradičních monarchiích nebo v trvalých v parlamentních monarchiích, myslím, nebo v konstitučních monarchiích je docela běžná. V Asii je to běžné, Malajzie například, tato má dokonce v ústavě. Vy můžete vyměnit ten vrchol toho prezidenta nebo generálního tajemníka nebo tu radu moudrých malajzijských, ale tím se vlastně nic nestane. Ta státní administrativa je stabilní. A u nás konec konců to probíhá skoro podobně. Takže když se komentují třeba výsledky voleb ve Spojených státech nebo v Ruské federaci, tak my zapomínáme na to, že se nejedná jenom o Donalda Trumpa a Joe Bidena, ale že se jedná taky o ty ostatní. Zkusme se zeptat, koho typujete po odchodu Vladimíra Vladimiroviče. Kdo tam nastoupí? Bude to zase nějaká náhodně vylosovaná osoba? A nebo je tam v tom aparátu státní byrokracie připraveno už 10 nebo 20 osob, který budou hrát tu roli prezidenta Ruské federace? Ale přeci ten složitý státní systém je strukturovaný a je někým ovládaný a my nevíme,
můžeme jenom si odhadnout, za to bude člověk, který bude hájit zájmy vojensko-průmyslového komplexu. Všimněme si, že my často vzpomínáme, že to je termín, který používal Ronald Reagan, ale to je přeci termín Brežněvův. To znamená, že to probíhá nějakým obdobným způsobem. Hezký příklad je diplomacie nebo zahraniční politika. Většinou se v těchto zemích mění ministr zahraničních věcí v těch rozkolísaných zemích, to je ve Spojených státech, ale nemění se ministr zahraničních věcí v carském Rusku, v Sovětském svazu a v Ruské federaci. Ten se mění velice pomalu, ale to znamená, že se nemění aparát toho ministerstva. A ta setrvačnost byrokracie, státní byrokracie, ta je neuvěřitelná. My si stěžujeme, že máme byrokracii ne jako kdysi za Antonína Novotného 250 tisíc duší, ale že už máme 450 tisíc duší, ale zapomínáme na to, že ti lidé tam jsou proto, že jsou tam dlouho, že se umějí v těch kancelářích udržet. Já nevím, co tam všichni dělají, jestli jsou všichni efektivní, nebo jestli jsou to takoví ti gogolovi byrokrati, kteří předstírají svoji aktivitu, ale pravda je, že v těch kancelářích sedí. A když mluvíme u nás o 450 tisících byrokratech, tak si musíme uvědomit, že tito lidé mají také určitý volební potenciál. Takže ta politická změna na postě amerického prezidenta je svým způsobem až revoluční. My si myslíme, že demokratická, ale je svým způsobem nezabetonující ty státní struktury, i když se jedná jenom o tu špičku. Ale v té Ruské federaci je to, ať dojde k jakékoliv změně, tak je to zase na léta. A pokud to není na léta, tak to znamená, že ten systém nějak nefunguje. Nursultan Nazarbájev v Kazachstánu, jestli se nemýlím, byl téměř 30 let hlavou státu a pracoval ku prospěchu té věci. A to samé je v té mezinárodní politice. Já nevím, jestli třeba ministr zahraničních věcí Lavrov by mohl být nástupcem Vladimíra Putina, ale je takový zvyk, že ministři zahraničních věcí za cara, za Sovětského svazu a v současnosti se nemění a nepostupují na místa nejvyšší. Jsou významnými aktéry politiky, ale nejsou těmi symbolickými vůdci. No a politika, jak víme, minulost z Číny, ze starobylých evropských monarchií, ale i z moderní Evropy a z moderní české politiky, tak politika potřebuje rituály a symboly. Dokonce ty symboly, ty jsou jen snadno viditelné, ale ty rituály jsou důležité, i když je nemůžeme sledovat v přímém přenosu.